Takže čau lidi, já mám pro vás nový video. Tak, vlastně tohle ráno už jsem točil jedno video. To mělo být, jak vlastně ten portál už padne. Nakonec teda ne, to bylo mu 1% životu. Vám to ukážu. Tady, 1%, takže to zítra už určitě. Zatím jdeme teda zkusit tady to. Ten už je tady vlastně taky docela dlouho, tak ten už by taky mohl padnout. Doufám. Předtím jsem mu nechal něco kolem 230 životů. Takový kousek malej. Kdybych se vylepšil, tak bych ho možná dal. Ještě tak těch 5 hub na něj zkusím ještě. A pak se vylepším. Nebo ještě jednu a teď se vylepším. Dobře, takže teď se jdu vylepšit teda. Inteligenci. No, bude chtít výdrž. Štěstí. To je asi všechno. Takže chci nechat ještě nějaký peníze. Ale už by mohl. Kdyby za něj padlo něco, nějaká věc, nějaký item, epic nějaký třeba, by to bylo ještě lepší. Uvidíme. Když tam má, tak to bude rychle, tak tam nechám běžet. Škoda. Teď by mohl jít, kdyby se mi dal takový ten kritik velký. Chápete to, kritik na 1 000 000 životů? Tak to nevá. Tak to nic. Jdeme dál. Teď to vypadá dobře. On mi vždycky dá kritik. Třeba teď na začátku. Proč on musí dát vždycky kritiky? To nechápu. 330, no. 288. Teď už vypadá, že by mohl jít. 321. Podle mě půjde. Do 15. Ještě tohle. Boom. Tak do 10. A pak já se teda nehorázně vylepším. To mi jedno, jestli mi nezbydou žádný teda goldy, ale se vylepším. Ještě jednou. A boom. Škoda. Tak já se jdu vylepšit teda. Tak. Něco si nechám. No tak věž, to je jasný, že to ne, ale zkusíme to. Boom, boom. Nebo. A boom. Nevadí. A boom. Jo! Konečně! Dámy a pánové, bažený drak dole. Tak. Co máme tady? Válečník černé lebky. Tak to víme, že to určitě teda nepůjde teďka, ale tak aspoň, že jsme dali toho draka. Aspoň něco. No, tak to je pro dnešek vše. Doufám, že se vám toto video bude líbit. Uvidíme se teda zítra zase a to bude vlastně už portál hotový. Tak, čau.